chvíli nechci napovídat, jestli komu co napadne. Máme dělat tu výseč? Takhle by měl vypadat výsledek, jo? A ten výsledek necháme svítit, že pak si zkusíme ještě jiné. Zkuste ten Word k tomu prostě dokopat, aby vám udělal ten kompletní obrázek. Zkoušíte to přesně tím stylem, že čtěte, co vám tam napovídá ten Word, co vám umožňuje. Nejdřív si v klidu vyberu ten typ toho grafu, to jste si řekli, že to je výsečový, ten potvrdíme. On v tu chvíli hnedka něco provede a zase vám napoví, co vlastně můžete dělat dál. Tak, když se vám tam otevřou ty dvě obrazovky, tak pak si musíte v podstatě v hlavě srovnat, co zadáte do té tabulky. A zase můžete to dělat zkusmo. Tomu počítači to nevadí, tomu programu to nevadí. Když špatně zvolíte, že napíšete to, co jste chtěli doslovce do řádku, tak to odmáznáte a prostě to napíšete jinak. Dobrý je, že na té vedlejší levé stránce se vám rovnou objevuje, co vlastně jakoby ten počítač nutíte dělat. Když hned víte, jestli jdete správnou cestou, nebo jestli jste udělali chybu. Pokud je chyba, tak prostě to změní, že nic se neděje.